Musím říct, že jsem měl jiné nabídky, ale po nějakých rozhovorech a sezení a různých telefonátech jsem se rozhodl pro Brno a jsem rád, že jsem tady. Znáš někoho ze současného kádru? Znám vlastně Šuryho, s kterým jsem jezdil na reprezentaci, a znám Brigyho, s kterým jsem vlastně strávil teď půl roku na hostování v Senici. A jaké si kladeš cíle a angažmá v Brně? Tak nějaký osobní cíle jsou určitě, abych se prosadil, abych hrál co nejvíc zápasů a byl platný pro tým. A ty týmové cíle jsou asi tady na vedení, ale určitě hrát v tabulce co nejvíc a předvádět hezký fotbal, abych chodili lidi.